Dobrý den. Hledáte nástroj pro automatickou aktualizaci směnných kurzů v Polsku a České republice? Pak mám pro vás dokonalé řešení. Za prvé, s naším add-onem pokryjete místní požadavky pro Polsko a Českou republiku. Za druhé, získáte směnné kurzy oficiálně poskytované národními bankami Polska a České republiky. Za třetí, můžete individuálně naplánovat, kdy budou potřebné směnné kurzy aktualizovány ve vašem systému, například každý den ve 14. Nyní si dáme krátkou ukázku našeho add-onu. Doplněk je dodáván s novými směnnými kurzy aktualizace Workcenter. Zde můžete určit všechny potřebné zdrojové měny pro cílové měny PLN a CCZK. V pracovním centru můžete také naplánovat úlohy pro automatickou aktualizaci stanovených směnných kurzů. Po aktualizaci máte aktuální směnné kurzy dostupné ve vašem systému. Získejte bezplatnou zkušební verzi našeho doplňku ještě dnes v obchodě SAP.